Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv. Dnes máme 1.10.2021. A jak budou zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, poté přejdeme na informace z domova i ze zahraničí a nakonec se podíváme na zprávy odjinud. U nás v Kocourkově touha pomoci. To je největší motor slepence koalic z debil bloku a v rámci tohoto chtíče jsou ochotni udělat cokoliv ohavného. Dobře placení volební manažeři zainteresovaní na procentech z úspěšnosti ve volbách té, které koalice se mohou přetrhnout ve vymýšlení a doporučování výkřiků lídrů. Ve výsledku se pak setkáváme s jejich realizací, například ve formě banánu na triku, kvůli němuž Markéta Adamová Pekarová nechce stát ve frontě. Možná tím ale chtěla naznačit, že už jsme v banánové republice, jenom se to jaksi tutlá. Je mi upřímně líto, že musela již ve 4 letech absolvovat ponížené šlapání chodníku před prodejnou ovoce zelenina, aby mohla ochutnat exotické plody kilo 17 KČS inu, kilo banánů, to je něco pro nánu. Její současný poměr 109 jí zajistil banán na triku a pohodlný život. Kolem pracáku se rozhodně nevyskytuje, aby mohla vidět, na co se dnes fronty stojí. A otázkou je, na co se budou v budoucnu fronty stát. Taky by se Markétě hodila psí bouda, pokud štěkot, který kolem sebe šíří, nezní přímo z její tlamy. Zoufalost dvou a trojkoalice se projevuje drzostí a ničením všeho, co považují za nebezpečnou konkurenci. Strhávání plakátů, ničení billboardů, vandalismus, podpásovky při mediálních přenosech, ať už skákáním do řeči nebo vymýšlením nálepek. Vzpomínám se na kauzu tykadélek, kdy řidič autobusu pan Smetana namaloval na plakát tykadélka kandidátovi ODS a bývalému ministru vnitra Ivanu Langrovi. Dotyčný skončil nakonec ve vězení natvrdo. Zcela neeticky ho soudila a odsoudila soudkyně Langrová. Manželka pomalovaného Langra, byla to ona, která se z etických důvodů kauzy měla zříci. Nicméně nenechala si sousto rodinné pomsty ujít. De facto se jednalo o politický proces. A co dnešní vandalové, je zde vůbec nějaká politická vůle je potrestat? V době kamerového šmírování existuje přeci snadná dohledatelnost delikventů. Měří se však dvojím metrem a v případě sluníčkářů jsou oči jaksi zavřené. Nakonec ještě jedno lepidlo koalic. Lži. Společné hobby. Cokoliv řeknu, může být v zápětí přehodnoceno, čili slibuji, co jsem slíbil a odvolávám, co jsem odvolal. A naopak, takovéto účelové výkřiky s dovoláním na mladistvá pochybení nebo klidně i bez zdůvodnění jenom znejisťují každého, kdo trochu vnímá předvolební dění. Jenže tady platí, volební manažer doporučuje říkat toto. Piráctvo se už samo naprosto zneškodnilo. Děvčata a chlapci mezi sebou patrně urputně bojují o prezentaci určitého směru, jenže kde nic není, ani čert nebere. Ani opička Richtrová poskakováním po přechodu pro chodce nepomůže. Doufám, že ji uvidím po volbách zaplakat, protože to ona opravdu umí. Čím větší snaha Pirátostánu a spolu zdiskreditovat SPD, tím více konkrétních profláknutých kauz se na ně objevuje, včetně jejich mecenášů. Tahle banda se opravdu k moci nesmí dostat. Oni za 30 stříbrných prodají nejen svoji babičku, ale i nás, protože my je nezajímáme. My pro ně nejsme ničím, pouze při obraně jejich osobních zájmů a zájmu jejich donátorů vytáhnou připravená vodní děla a pušky s gumovými projektily, zatím gumovými.
a půjdou do nás. Nedejme jim šanci a volme SPD. A teď tady máme bombónek ze zápasu Sparty proti Rangers, což má do hru. Britové obvinili české děti z rasismu. Ve čtvrtek proběhlo utkání druhého kola skupiny A fotbalové Evropské ligy mezi pražskou Spartou a skotskými mistry Rangers. Britská média spíše než zápas, ale zaujalo bučení dětských diváků na hráče tmavé pleti Glena Kamaru, který své mužstvo po druhé kartě v 74. minutě oslabil. Připomeňme, že na Letnou měli zákaz dospělí fanoušci kvůli trestu za rasismus v srpnovém duelu s Monakem. Avšak díky výjimce přišlo přes 10 000 dětí od 6 do 14 let s doprovodem, které ale na Kamaru při každém kontaktu s míčem bučeli. V březnu v osmi finále Evropské ligy remizovali svěřenci trenéra Stevena Gerrarda v Edenu se Slaví 1-1, avšak doma jí podlehli 0-2 a vypadli. Ve skotské metropoli, kde se hrála odveta, ale rezonovala údajná rasistická poznámka kapitána Ondřeje Kudely právě ke Kamarovi. Ačkoliv rasismus Kudela popřel, od UEFA se mu dostalo zákazu startu v 10 zápasech. Kvůli tomu přišel i o mistrovství Evropy. Jako odůvodnění výše uvedeného trestu uvedla kontrolní etická a disciplinární komise UEFA rasistické urážky ze strany českého fotbalisty, které byly potvrzeny během šetření. Potrestán byl i samotný Glen Kamara, a to za napadení Kudely po zápase, kdy na něj zaútočil pěstmi. Trest finského fotbalisty však byl výrazně mírnější. Dostal totiž zákaz na 3 zápasy, a to jen na klubové úrovni. Jaké reakce vzbudil čtvrteční zápas v zahraničních médiích? Web deníku The National reagoval například takto. Urážky vůči Kamarovi zastínily prohru Rangers v Evropské lize. Pro finského reprezentanta šlo o další, těžko pochopitelný a řešitelný večer. Po celé utkání byl hanebně terčem útoku z tribun. Jeho posledním činem bylo, že se stal obětí žalostného rozhodnutí tureckého rozhodčí. Podle serveru BBC byl rasismus deprimujícím pozadím tohoto zápasu. Největší jásot, cituji, v utkání vyjma gólu Davida Henka nastal, když Kamara obdržel 2 žluté karty po faulech na Michala Sáčka. Rangers se v plném počtu nemohli dostat do zápasu a v oslabení nedokázali odvrátit druhou prohru ve skupině. Dočteme se na webu sportovního kanálu Sky Sports. Web Metro cituje bývalého záložníka Rangers Alexe Rejeho, který uvedl, že na něj děti v uvozovkách útočí. To se nedá nic dělat, ty děti na něj útočí. V dnešní době se to těžko poslouchá, ale je to tak, je to jasný cíl. Vážení, to je typický úkaz spolitizovaného sportu. Tady děti už nemohou projevit to, co si opravdu myslí, protože vnímají nějakou situaci na hřišti. Je to opravdu smutné, kam tento svět směřuje. Problém Maďarsko-Ukrajina. V Kyjevě prohlásili, že Gazprom pozastavil tranzit plynu do Maďarska přes Ukrajinu. Orbán na to reaguje. Operátor plynovodního systému Ukrajiny oznámil, že Gazprom od 7 ráno pozastavil dodávky plynu do Maďarska přes ukrajinské území. Ve společnosti vysvětlili, že objednávky tranzitu nepřišly, i když byly patřičné kapacity kontrahovány na celý plynový rok. To je od 1. října 2021 do 30. září 2022 v objemu 24,6 milionů kubíků denně. Generální ředitel společnosti Sergej Makohon prohlásil,
že v průběhu několika desetiletí neporušil Kyjev ani jednou své závazky vůči Budapešti. Zdůraznil přitom, že ukrajinská trasa je ekonomicky výhodná, protože je to nejkratší cesta dodávek do Maďarska. Zprávu zkrátím. Zatím se k tomu ještě nevyjádřil Gazprom a to bude nejdůležitější, protože Ukrajina může tvrdit cokoliv. Oni mohou zaškrtit kohouty a říkat cokoliv se jim hodí. Uvidíme, jaké budou další reakce jak ze strany Maďarska, tak již zmíněného Gazpromu. Krátce k Babišovi. Premiér Babiš si neumí představit, že by byl po volbách v opozici. Moje místo je ve vládě, vzkazuje. Premiér Andrej Babiš si neumí představit, že by po parlamentních volbách byl v opozici. Podle jeho slov je jeho místo ve vládě, uvedl to v rozhovoru pro info.cz. Kromě toho ale promluvil i v podcastu Politalk, ve kterém vyjádřil naději, že volby vyhrají. Uvedl také, s jakou stranou by nešel do koalice. Babiš sdílel odkaz na rozhovor ve svém postu na sociální síti. V rozhovoru pro web info.cz uvedl, že si neumí představit, že by v opozici byl. A já ho budu tady citovat. Já vůbec ve sněmovně nechci moc sedět, protože jsem bojoval za klouzavý mandát, konstatuje premiér. A ještě odmítám spolupráci s Pirátostanem. Pan Ivan Bartoš, tedy za Piráty, říká, že chtějí posílit roli Evropského parlamentu. Já říkám, že Evropský parlament je víceméně zbytečný a neměl by ani fungovat, nešetřil kritikou Andrej Babiš. A ještě jedno citování, ale může se stát to, co v krajských volbách, to znamená, že pokud tady ty anti-Babiš velké koalice, které jsou podvodem na voličích, protože neměli odvahu se s námi střetnout samostatně, získají většinu, tak samozřejmě můžeme skončit v opozici. Proto potřebujeme, aby si to lidé uvědomili a zkrátka nám dali co nejvíce hlasů, uvedl Andrej Babiš. V další zprávě se podíváme na ex-prezidenta Václava Klause, který byl propuštěn z nemocnice do domácího léčení. Od minulého čtvrtka byl ex-prezident Václav Klaus hospitalizován v nemocnici kvůli potížím s vysokým tlakem. Dnes byl z ústřední vojenské nemocnice propuštěn. Do nemocnice bude ale docházet i nadále na pravidelné kontroly, informoval o tom Blesk. Informaci pro Blesk potvrdil Petr Macinka z Institutu Václava Klause. Bývalý prezident se léčil na urologické klinice. V krátkosti se podíváme, za co nás kritizuje OSN. A sice za umísťování dětí do ústavů. Polsko pak kritizuje za tělesné tresty. Výbor OSN pro práva dětí ve čtvrtek vydal doporučení pro několik států, včetně Česka, Polska a Švýcarska, ohledně plnění úmluvy o právech dítěte. U ČR výbor vyjádřil znepokojení nad rostoucím počtem dětí, které jsou zneužívány v prostituci a pornografii a nad rozsahem umísťování dětí do ústavu. Polsko pak kritizoval za stále zavedenou praxi tělesného trestání dětí a domácího násilí a za nedostatečné vyšetřování sexuálního zneužívání dětí kněžími. Ve Švýcarsku podle výboru čelí znevýhodněné děti diskriminaci v přístupu ke vzdělání a zdravotní péči. Takže tolik zpráva z OSN. V další zprávě se vrátíme k fotbalovému zápasu, o kterém jsem již mluvila. A sice Kulhánek si předvolá britského velvyslance kvůli urážkám dětí po zápase Sparty. Ministr zahraničí Jakub Kulhánek si na pondělí předvolá britského velvyslance kvůli urážkám českých dětí v médiích a na internetu po fotbalovém utkání Sparty Praha s Glasgow Rangers. Napsal to na Twitteru. Zápasu Evropské ligy na stadionu Sparty mohli ve čtvrtek kvůli dřívějšímu rasistickému chování části fanoušku přihlížet jen děčtí diváci s doprovodem, ale to už jsme si říkali.
Vážení posluchači, dostali jsme se do fáze, kdy na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 30.9.2021 z nočních hodin. Erdogan komentoval nákup S-400 od Ruska. Nákup měl smysl navzdory problémům ve vztazích s USA, které v této souvislosti vznikly. Miliony zařízení mohou přijít o internet kvůli vypršení certifikátu šifrování. Miliony smartfonů a notebooků mohou mít problémy s internetem kvůli skončení platnosti certifikátu. Ruské ministerstvo vnitra plánuje změnu pravidel pro výjezd nezletilých do zahraničí. Ukrajina nebude mít dost uhlí pro topnou sezónu. Náčelník generálního štábu USA přiznal porážku americké armády v Afghánistánu kvůli řadě nesprávných rozhodnutí, ačkoliv část úkolů lze považovat za splněnou. Erdogan označil rusko-turecké vztahy za hlavního garanta míru v Sýrii a na Blízkém východě. Podvodníci začali využívat Apple Pay a Google Pay pro krádeže peněz. V Soči spadl horkovzdušný balon do moře, v koši se nacházeli 4 lidé, nikdo nebyl zraněn. Plavidla Černomorské flotily odrazila na cvičeních masivní letecký úder. Cvičení se účastnila také letadla vzdušných sil a protivzdušné obrany Jižního vojenského okruhu. Ruská armáda zpřísnila požadavky na zdraví branců. Podzimní odvody začínají 1. října. Čína varuje, že vytvoření paktu AUKUS vyvolá závody ve zbrojení. Nedávno Austrálie uzavřela partnerství s Velkou Británií a USA a odstoupila od dohody s francouzskou společností Naval Group o dodávkách ponorek, jejíž cena činila 56 miliard euro. V Haliči chtějí uctít památku v uvozovkách hrdinu ukrajinské povstalecké armády UPA na místě sovětského pomníku. Ukrajinský ministr zahraničí vyzval Ukrajince, aby byli optimisty a věřili v lepší budoucnost v otázce vstupu do Evropské unie. Oficiálně byl představen vnější vzhled progresivní čínské stíhačky 6. generace. Zelenský požádal Erdogana, aby se přimluvil u Vladimíra Putina a předal mu seznam 450 Ukrajinců, kteří byli odsouzeni v Rusku a v Donbasu. Ruské ministerstvo zahraničí vyzvalo západní kurátory Ukrajiny, aby si začali všímat genocidy ruskojazyčného obyvatelstva v Donbasu. Moskva vyzývá Evropskou unii a USA, aby vnímali, jak Ukrajina systematicky likviduje vlastní obyvatelstvo. Zelenský přikázal vypustit ukrajinský modul na měsíc do 3 let. Vyacheslav Volodin oznámil, že složení poslanců státní dumy je obměněno z 48,5%. Lukašenko odmítl obvinění z vyhošťování migrantů do zemí Evropské unie, poukázal na to, že obvinění ze strany Polska postrádají jakékoliv důkazy. Roskosmos ještě nesplnil zhruba polovinu úkolů v rámci federálního programu na léta 2016 až 2025 a dokonce 2/3 úkolů v rámci programu rozvoje kosmodromu. Lukašenko v rozhovoru pro CNN označil téma vstupu Běloruska do Ruské federace za výmysly Západu. Koronavirová omezení na Krymu byla prodloužena do zimy, byl prodloužen stav zvýšené pohotovosti v souvislosti s koronavirem. Do státní dumy byl předložen návrh zákona o zvýšení minimální mzdy o 6,4% od počátku roku 2022. Výše minimální mzdy by se měla zvednout na 13 617 rublů. Soud v Paříži odsoudil Nicolase Sarkozyho k roku domácího vězení. Bývalý prezident byl uznán vinným z nezákonného financování volební kampaně v roce 2012. Viceprezidentka Sberbanky se ukryla před vyšetřovateli. Marina Raková,
která dříve vykonávala funkci náměstkyně ministra školství, se nedostavila k výslechu a tají místo svého pobytu, čelí obvinění ze zpronevěry více než 50 milionů rublů. V Německu zadrželi 96-letou sekretářku koncentračního tábora Stutthof Imgard Furchner, která se skrývá před soudy. Muž střílel v okolí školy v Moskvě, nejsou hlášeny žádní zranění. Pachatel byl pracovníkem bezpečnostní služby. V nejvyšší radě se domnívají, že předčasné volby prezidenta se konat nebudou. V Evropské unii promluvili o gigantických rozměrech korupce na Ukrajině. Člen Evropského účetního dvora označil situaci za epidemii. Tálibové odmítli informace o stahování sil k tádžické hranici. Chceme buď letadla nebo peníze, obojí si nechat nemůžete. Erdogan předložil Bidenovi účet za zmařený kontrakt na dodávku stíhaček F-35. Dodejte letadla nebo vraťte zaplacených 1,4 desetiny miliardy dolarů. Roskosmos podal zprávu o růstu spolehlivosti ruských raket. Ta se dostala na úroveň nejlepších zahraničních vzorů. Ruská pravoslavná církev informovala o svých pravidelných konzultacích s komunistickou stranou Číny v zájmu zlepšení podmínek pro život pravoslavných křesťanů v Číně. V Číně varovali USA před ubohými útoky na Moskvu a Peking. Čínský novinář se tvrdě vyjádřil o principech americké politiky, které podle jeho názoru nemají absolutně nic společného s péčí o blaho obyvatel země. Podnikatel Jevgenij Prigožin zaslal FBI a na americké ministerstvo spravedlnosti žádost o zahájení trestního případu v otázce křivého svědectví s cílem podvést USA. Barbados oznámil odchod z podřízeného postavení vůči Velké Británii a prohlásil, že se stane parlamentní republikou. Moldávie odmítla povolit vstup do země příslušníkovi ruských mírových sil, oznámil to dnes na zasedání jednotné kontrolní komise, tedy řídící orgán mírové mise, vedoucí ruské delegace Andrej Gorobcov. Podplukovník se měl vrátit do země po léčení ve své vlasti. Příčinou smrti pracovníka běloruské KGB bylo proniknutí střely do jeho těla podpažní jamkou, což je místo, které neprůstřelné vesty nedokáží ochránit. Střela zasáhla srdce. Rusko se obrátilo na MAAE kvůli paktu AUKUS. Rusko má v úmyslu nastolit v Mezinárodní agentuře pro jadernou energii otázku, zdali nově vzniklá aliance neodporuje pravidlům nešíření, oznámil náměstek ministra zahraničí Sergej Ryabkov. Donald Trump považoval Macrona za nekňubu a bačkoru, zatímco svůj britský protějšek, tedy Borise Johnsona, respektoval, píše The Guardian. Ryabkov promluvil o záměru Londýna navyšovat jaderný potenciál. Rusko nemůže ignorovat záměry Velké Británie vydat se cestou navyšování jaderných arzenálů. V USA označili Ukrajinu za de facto člena NATO. Washington se sice snaží vyhýbat tématu formálního vstupu Ukrajiny do NATO, ale vnímá Kyjev jako faktického člena aliance, píše The American Conservative. V Turecku vysvětlili, proč dodávají zbraně, v uvozovkách nepříteli Ruska. Turecko dodává Ukrajině drony, aby tím získalo nástroj pro tlak na Rusko. To víte, koronavirus, sankce a tak dále. Roskosmos vysvětlil neplnění řady dlouhodobých federálních programů. Cena plynu v Evropě se přiblížila k 1 200 dolarů. Cena pokračuje v růstu v souvislosti s rekordně nízkými zásobami paliva na prahu topné sezony. Etické principy zavádění technologií umělé inteligence by měly být v Rusku vypracovány za účasti zástupců profesionální komunity. V
Číně předvedli unikátní létající automobil. Auto může startovat i přistávat vertikálně a nevyžaduje vzletovou a přistávací dráhu. Na výzvu ruských vojáků na jihu Sýrie usmířit se s vládou kladně zareagovalo 7150 ozbrojenců. Na poligonu u Kyjeva zahynul veterán ATO. Střelba v americké škole, jedno dítě bylo těžce zraněno. V Evropské unii chtějí vytvářet seznamy ukrajinských oligarchů a zakazovat jim vstup. Ukrajinská armáda zasadila ničivý úder šachtě v Doněcku. Na Ukrajině začínají hořet vlaky v důsledku černého obchodu s náhradními díly. Žádné dárky a krocani. Brity čekají chudé Vánoce. Odborníci říkají, že navzdory pokusům vlády už je pozdě snažit se letošní Vánoce zachraňovat. Dvě třetiny Ukrajinců považují Zelenského nedávnou návštěvu v USA za fiasko. V Tjumeni vznikl vážný požár, shořela střecha obytného panelového domu. Z domu musely být evakuovány desítky lidí. Ukrajinský politik Jevgenij Murajev vyjádřil pocity mnoha milionů Ukrajinců. Stydím se za postoj a postup své země vůči Rusku, přestože to nemohu ovlivnit. Jeden dělá samou ostudu a stydí se za něj druzí. V Rusku se tomu, kdo ví proč, říká španělský stud. Ukrajinský ministr zahraničí Dmitrij Kuleba vyhrožuje Maďarsku. Jestli bude někdo ohrožovat naše ukrajinské zájmy, my mu tu ránu vrátíme. Ozbrojenci, kteří chystali útoky na policejní oddělení a na školu, stráví desítky let za mřížemi. FSB zabránila teroristickému útoku ve Vladivostoku. Útok chystal místní neonacista, který tak chtěl změnit migrační politiku úřadu. Ve Španělsku se omluvili za reklamu s uvozovkách ruskými prostitutkami. Na Ukrajině uctili památku Bělorusa zavražděného v Minsku, nikoli pracovníka KGB, nýbrž toho, který byl zlikvidován po spáchání tohoto činu. Podle bývalého ukrajinského poslance si Maďarsko dovolilo další drzost v reakci na výhrady Kyjeva vůči dodávkám plynu z Ruska mimo ukrajinský tranzit tím, že označilo ukrajinskou reakci za vměšování do vnitřních záležitostí. Dodávky plynu z Ruska do Maďarska přece nejsou věcí dvou, nýbrž tří smluvních stran, fantazíruje Taras Čornovol. Bude Bělorusko schopno se vypořádat s vleklou krizí nebo mu hrozí osud Ukrajiny? Co v tom může nebo musí udělat Rusko? Rusko může Evropu zahnat do doby kamenné kvůli spekulacím s plynem. Od soudních sporů už dávno nikdo nečeká skutečnou spravedlnost. Znásilněná Afrika, pracovníci WHO úchylně v uvozovkách léčili ženy z horečky Ebola sexem. Světová zdravotnická organizace vyjádřila politování nad počínáním svých pracovníků. Hlavně se zachránit před krachem, USA si vyhlédlo novou oběť Indii. Součástí v uvozovkách plodné spolupráce s touto zemí je přesun zlatých rezerv ve výši 676 tun zlata do Spojených států amerických. Globální oteplování je novou zbraní globalistů. Čím více jakákoliv země vypouští kysličníku uhličitého do atmosféry, tím víc urychluje globální oteplování. Ve skutečnosti jde jen o pokus podrobit si jiné země pod rouškou boje za klima. Přítok Dněpru se pokryl v uvozovkách vodním morem. Elodea canadensis. Ekologové bíjí na poplach. Už v nejbližší době to může skončit ekologickou katastrofou. Bitva o spoďáry. Ukrajinci vzali útokem textilní second hand. Podle všeho se rozšířila zpráva, že dostali nové zboží. Vážení posluchači, to byla poslední
Zpráva ze svodky od Boženy Whitingerové, která čerpá ze zdroje rusnext.ru a rusvesna.su. A já tady mám ještě jednu informaci a zároveň i žádost pro vás. A sice na internetu se objevil článek v tomto znění. V Kutné Hoře na gymnáziu očkovaný student nakažen covidem i jeho očkovaná matka v závorce. Hygiena týden řešila, jak se bude pokračovat. Po týdnu očkovaní studenti zůstávají ve třídě na výuce a 11 neočkovaných studentů opouští výuku a nemá nárok na výuku přes počítač. A pak je tady komentář od advokátky Jany Zirtek-Hamplové. To už se nedá komentovat, to musí být hoax. Protiústavní krok odepření práva na vzdělání pro neočkované studenty, když očkování je dobrovolné, ti studenti jsou zdraví a k tomu očkovaný a neočkovaný je v této situaci úplně jedno. A teď jedna prosba. Ví někdo, zda je tato informace pravdivá? Má někdo ono rozhodnutí hygieny anebo zdroj informací? I Svobodné rádio bude velmi rádo, pokud budete mít povědomí o této kauze, o tomto případu. Budeme vám velmi vděční, pokud se s námi spojíte. Tak to byla poslední informace na závěr bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a protože je pátek, tak zároveň i pěkný víkend a s některými z vás se uvidíme zítra na jarmarku v Kladně. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.